Děkuji vám všem. Slyšíte mě dobře? Ano. Tak tohle, co se tu teď odehrálo, tak to jsou nezapomenutelné chvíle. A já jsem za to Bohu vděčný, protože vidět tady mladé lidi a vidět tady střední generaci a vidět tady zralé lidi, tak to je něco úžasného, že nás Bůh takhle spojuje. A já na to navážu, my jsme celý únor měli kázání o manželství a o vztazích. A nejsou tady všichni, ale kdo žijí v manželství. A teďka si můžeme položit otázku, mělo to pro ně nějaký smysl? Mělo to pro vás, kteří nejste v manželství, nějaký smysl, to kázání o manželství a o vztazích? Já věřím, že mělo. Protože jste mohli poznat to, co obnáší život manželství, mohli jste poznat a poznávat ty věci, které s tím souvisí. A manželství je zvlášť taková, jak se říká, ta pec, kde se taví ty naše charaktery mužů a žen. A vy se s tím budete setkávat nebo setkáváte, i když nejste zrovna v manželství. A dneska máme kázání jakoby pro tu druhou skupinu, a to jsou single, nebo neprovdané, neženatí. A zase, bude to mít význam pro nás, kteří žijeme v manželství? Určitě. Jaký? Veliký. Správně. Veliký. Bylo řečeno, že veliký. Přesně tak. A já to upřesním. Pro nás to bude mít význam ten, že my můžeme pochopit naše bratry a sestry v Kristu, kteří žijí single, a můžeme jim pomoci. Můžeme se s nimi sdílet, budeme chápat jejich svět, tak jako oni zase chápou náš svět. A to si myslím, že je hodně důležité. Protože tvoříme tady tu Boží rodinu, a měli bychom se zajímat o toho druhého a měli bychom mít zájem o to pomoci. Pokud někdo má starosti, pokud má nějaké těžkosti, můžeme mu pomoci jedině tak, když budeme chápat, v čem se nachází, v čem žije. Někdy je to těžké pochopit toho druhého a je důležité komunikace. My potřebujeme spolu komunikovat, říct si ty věci, zeptat se. Já jsem tady vybral tenhle ten obrázek pro single. A single, jak už jsem řekl, budeme mluvit o lidech, kteří nejsou ženatí, nejsou dané. Tak odpovídá tento obrázek tomu tématu? Já si doufám říct, že pro mnohé ne. Protože single pro ně znamená sám, osamocený. Ale tenhle ten obrázek přesně odpovídá tomu tématu single. Protože já tam vidím mladé lidi, kteří jsou single, vidím tam starší lidi, kteří jsou single, ať už z důvodu ovdovělé, nebo jenom proto, že se nikdy neprovdali nebo neoženili. Toto je prostě parta lidí, kteří jsou single. A to je právě to, o čem jsem mluvil, že my pokud nekomunikujeme a nezajímáme se o ty věci, tak se může stát, že budeme mít předsudky. Předsudky vůči něčemu nebo někomu. A sami víte, že předsudky jsou velmi zlá věc a předsudky vedly i k velkým tragédiím. Předsudek třeba, který vedl k rasismu. A myslím si, že stále tenhle ten předsudek zůstává. A jsem vděčný Bohu, že u nás ve sboru to není vůči třeba Romům, vůči Černochům, protože máme přátele mezi Romy, máme přátele mezi Černochy. Rasismus vůči bílým, že tady není, protože i to se děje. A to jsou všechno předsudky, které nám vlastně něco vypovídají, co není pravda. A my pokud přijmeme ten předsudek, tak vlastně pak máme zkreslenou pravdu a žijeme v nějaké polopravdě, ve lži, v bludu.
Proto je důležité všechny tyto věci rozpoznat. Takže tohle je ten pravý obrázek pro single. A já za chviličku vysvětlím proč. Protože skutečně existují ty naše předsudky, které nám mohou mluvit něco o tom, kdo je single a co prožívá. Takže jaké jsou ty nejčastější předsudky, díky kterým nám pak utíká skutečnost? Takže první předsudek. Ten, kdo je single, je osamocený. Je to pravda? Není, ale v mnoha lidech tady tenhle předsudek zakořenil. Takže lidé, kdo jsou single, jsou osamocení a oni potřebují společnost. Jo, abychom jim dělali společnost. Vůbec to nemusí být pravda. Nemusí, může, ale to bychom měli zjistit právě tím, tou komunikací. Další takový předsudek, single jsou smutní. Proč jsou smutní? Protože nemají životního partnera, to je jasné, že? Když to my, co máme životního partnera, tak my jsme veselí. To jsou závěry, kterým vlastně vedou ty předsudky. Ale mnohdy to může být opačně. A vůbec to nezáleží na tom, jestli někdo je single nebo není single, jestli je v manželství nebo není v manželství, ale záleží na tom, co prožívá a kde se nachází. Další takový předsudek, potřebují životního partnera. Takže to souvisí možná i s tím dalším, že nemají životní cíl. A my přece víme, že základní životní cíl je postavit dům, zasadit strom a splodit potomka. Už jste to někdy slyšeli? Ano. A je to pravda? Tohle je předsudek. To není smysl a cíl našeho života. Tohle je jenom předsudek vytvořený lidmi. A já mám obavu, že lidmi, kteří Boha neznali. Protože smysl a cíl našeho života je úplně někde jinde. A zase zdůrazňuji, proto je důležitá ta komunikace. Musíme o sobě vědět. Já jsem se taky setkal s předsudky v mém životě, ať už sám, že jsem měl předsudky vůči lidem, ale i na vlastní kůži a dokonce v tomto sboru, a já to teď požaluju. My jsme se s mojí manželkou vzali, a protože jsme bydleli u mých rodičů v jednom pokoji, jinak všechno se bylo společné, tak jsme nechtěli mít hned děti. A my jsme se rozhodli, že děti budeme mít, až budeme mít svoje vlastní bydlení, a že ten čas, kdy nebudeme mít děti, budeme věnovat službě. Službě Bohu. Protože budeme bez závazku, budeme vlastně bez toho dítěte. Ale pak nás překvapilo, když za náma přišli někteří bratři a sestry, a já věřím, že v lásce a v tom nám pomoci a říkali, my se modlíme za to, abyste měli miminko. A je to škoda, protože ty modlitby by mohly dát něčemu jinému, něčemu, co bude dávat smysl. A pro nás to smysl nemělo, protože jsme se skutečně takhle rozhodli a žili jsme 7 let spolu jako manželé bez dětí. A bylo to skvělé pro nás, protože jsme mohli skutečně Bohu sloužit, mohli jsme být na společných aktivitách jako s manželem, mohli jsme vlastně budovat náš vztah, takže to bylo takové dobré. A jakmile jsme potom koupili tady domek v Poštovně a začali ho rekonstruovat, tak jsme počali našeho syna Daniela po těch 7 letech. Takže jenom to, že skutečně ty předsudky mohou být takovéto, které jsou zavádějící a pak jednáme špatně, chceme tomu člověku pomoct a vůbec netušíme, že on tyhle ty věci neřeší. Tak a teďka je asi důležité chápat rozdíl mezi single ve světě a single v církvi. Protože tam je obrovský rozdíl, jak lidé chápou ten život jakoby single, to znamená bez toho životního partnera ve světě a jak ho chápou v církvi. Já vám teďka přečtu nějaké takové věty, které jsem objevil. Takže single ve světě. Za prvé, mohou být dobrovolní dočasní, to znamená, že svou budoucnost neuzavírají, ale v současné době mají jiné priority. To jsou lidé, kteří teď budují svoji kariéru,
A tím pádem říkají, teď já nechci mít žádný vážný vztah, nechci vstupovat do manželství, protože si buduju kariéru. Další mohou být dobrovolní stabilní, to znamená, že se dobrovolně rozhodli, že chtějí být single a nechtějí svůj stav měnit. O tom budu za chviličku mluvit, jak to oni myslí. Pak jsou nedobrovolní dočasní, to znamená, že nejsou spokojení se svým stavem a intenzivně hledají svého partnera. Takže jsou single, ale přitom hledají, aby měli partnera do manželství. A pak jsou nedobrovolní stabilní, to znamená, že tak, jak tady o tom píšou, mohou to být rozvedení nebo ovdovělí, kteří akceptují svůj stav. Takže se s tím stavem smířili a takhle v tom stavu žijí. A teďka proběhly určité studie, které ukazují na to, kdo se charakterizoval jako single ve světě, a byli to i ti, kteří mají vztah se ženatým nebo vdanou. To znamená, jsou to lidé, kteří vědí, že nemohou vstoupit s tím člověkem do manželství, protože on žije v manželství. Tak, nebo je to takový vztah na dálku, kdy žijí daleko od sebe, takže spolu nějak komunikují a občas se spolu sejdou a žijí ten vztah spolu. Potom to mnozí žijí víkendový vztah, to znamená, že přes týden se věnují práci, biznesu a potom o víkendu se sejdou s tím svým partnerem a žijí partnerský život. A pak zase v pondělí nastupují do práce. A potom jsou to otevřené vztahy, takže mnozí, kteří se hlásí k single, mají otevřené vztahy. To znamená, že mají několik známostí s těmi takhle žijí, ale s nikým ne ten vztah, který by směřoval do manželství. A pak je to taková kategorie, kteří berou toho přítele nebo přítelkyni do nepohody. To je to, že pokud mám problém, tak hledám toho partnera, který mi s tím problémem pomůže. Když problém nemám, tak nikoho nepotřebuji. Takže to je taková další skupina. Co můžeme o těchto lidech ve světě říct? Především, že mnozí z nich žijí ve smilstvu. A nepřinese jim to nic dobrého. Jsou to vlastně vztahy, které rozbíjejí jejich vnitřní identitu. Které narušují vůbec chápání lásky a vydání se jeden druhému. Ale mnozí takhle žijí a hlásí se právě jako k singlu. Pro nás je důležité, abychom chápali ten Boží pohled, abychom chápali, jak je to před Bohem. A k tomu si můžeme přečíst z Matouše z 19. kapitoly od 3. do 12. verše. Tady Ježíš odpovídá farizeům, kteří za ním přišli a řešili rozvod, řešili rozloukový lístek. To k němu přišli farizeové a pokoušeli ho. Je dovoleno propustit manželku z jakékoliv příčiny? Odpověděli jim. Nečetli jste, že Stvořitel od počátku muže a ženu učinil je? A řekl, proto opustí muž otce i matku a připojí se k své manželce a budou ti dva jedno tělo. Takže již nejsou dva, ale jeden. A proto, co Bůh spojil, člověk nerozlučuje. Namítnou. Proč tedy Mojžíš ustanovil, že muž smí propustit svou manželku tím, že jí dá rozlukový lístek? Odpoví, pro tvrdost vašeho srdce vám Mojžíš dovolil propustit manželku, od počátku to však nebylo. Pravím vám, kdo propustí svou manželku z jiného důvodu než pro smilstvo a vezme si jinou cizoloží. Učedníci mu řekli, jestliže je to s mužem a ženou takové, pak je lépe se neženit. On jim odpověděl, ne všichni pochopí to slovo, jen ti, kterým je to dáno. Někteří nežijí v manželství, protože jsou k tomu od narození nespůsobilí. Jiní nežijí v manželství, protože je nespůsobilými učinili lidé. A někteří nežijí v manželství, protože se ho zřekli pro království nebeské. Kdo to může pochopit, pochop. Ježíš tady ukazuje na to, že původní boží záměr byl, aby lidé žili jako muž a žena v manželství.
Ale pádem člověka do hříchu, vývojem světa, který je v úpadku, tak se určité věci změnily. A on tady mluví, Ježíš, o tom, že jsou lidé, kteří nejsou v manželství, protože jsou od narození nezpůsobilí. Co to znamená? Kdo je od narození nezpůsobilý do manželství? Co myslíte? Jsou to lidé, kteří se narodí, ať už fyzicky nebo mentálně postižení. Protože pro ně to manželství skutečně nejsou schopni žít v manželství. Z tohoto nějakého důvodu. Jo, to znamená, že fyzicky nebo mentálně postižení lidé. A samozřejmě mohou i mentálně postižení mít manželství, ale záleží na tom, v jaké úrovni toho postižení se nachází, v jaké úrovni jsou a jestli dokážou chápat manželství jako vztah muže a ženu a to vydání se jeden druhému. Tak, dále. Ještě taková důležitá věc, která se objevuje v dnešní kultuře. Myslím si, že ti, kteří jsou nezpůsobilí od narození, určitě to nejsou homosexuálové ani transgender lidé. Protože já nevěřím tomu, že homosexualita se dědí. Myslím si, že člověk, nebo člověk se homosexuálem stává zase za určitých okolností. A věřím, že i před Bohem to takto je. A transgender, který teďka je velmi moderní, tak věřím, že to je takové ďábelské dílo, kdy ničí identitu člověka a lidé pak mění své pohlaví právě v to opačné a myslím si, že ničí vlastně svůj život sami sebe. A ten zlý z toho má určitě potěšení. Ale to je na jiné téma. Takže od narození jsou nezpůsobili a budeme mluvit především, nebo chápat především, že fyzicky nebo mentálně jsou nemocní. Tak další je nezpůsobilými učinili lidé. Jak se to mohlo stát? Úraz. Může být. Já jsem nad tím přemýšlel a samozřejmě, může to být zaprvé, to nás asi napadne jako první, nějaký drastický zásah do života toho člověka. Takže ten drastický zásah může být třeba... Ano, může to být vlastně nějakým způsobem postižení toho člověka. To znamená, že ten člověk díky úrazu, díky nějaké nehodě, něčemu se může stát nezpůsobilý pro manželství. Ale mě napadlo více třeba otroctví, kdy mnozí lidé, kteří byli v otroctví, tak prostě nemohli být v manželství, protože ten otrokář jim to nedovolil, ten jim tomu zamezil. Mohla to být kastrace, a to znamená, že mnozí mužové byli vykastrovaní z důvodu třeba jejich služby u vládce, takže z historie víme, že ti, kteří dělali osobní stráž vládcům, tak všichni ti muži, kteří byli v tom oddíle vojenském, tak byli vykastrovaní. Byla to jako ochrana těch žen toho vládce a toho harému, který tam měl. I v písmu na to narazíme. Zrovna třeba v knize Ester a v dalších místech. Jo? Takže toto se dělo. Potom může být třeba znásilnění nebo zneužití toho člověka, kdy mnozí ti lidé jsou s tímto zranění natolik, že nechtějí vstupovat do manželství, protože sebou nesou tady toto zranění, tohleto výzvu. Takže toto jsou ty drastické zásahy do života člověka. Ten člověk do toho manželství nestoupí z tohoto důvodu. Ale pak je takový jeden, a to je špatným příkladem. Špatným příkladem, který ti lidé ve svém životě viděli. Špatný příklad toho manželství. A tam určitě může být třeba dominantní žena v tom vztahu, nebo násilnický muž, nebo nevěra, rozvod, nebo nějaká závislost, ať už je to alkoholismus, nebo něco takového. Zase to jsou věci a situace, které mohou člověka ovlivnit natolik, že řekne,
Ne, já do manželství nechci. Protože jsem viděl tady toto. Viděl jsem, že to nefunguje, že to nemá smysl a že to přináší jenom zranění a já sám to zranění sebou nesu, jako třeba dítě, které vyrůstalo v takové rodině. Takže toto mohou být právě ti, které nespůsobili jim, učinili lidé. A třetí kategorie, o které mluví Ježíš, je ti, kteří se ho zřekli pro království nebeské. Takovým nejznámějším je určitě apoštol Pavel, který je takovým příkladem toho člověka, který nevstoupil do manželství právě proto, že se vydal na službu Bohu. Jinak Ježíš sám nebyl v manželství a bylo to proto, že jeho poslání nebylo tady mít rodinu. I když se některé objevují takové bludy, které se snaží spojovat Ježíše s Máří Magdalenou a s jinými ženami, jsou to všechno bláboli a skutečně lží. Ale potom, co mě ještě napadlo, tak jsou to třeba často misionáři. Asi takovým nejznámějším je Bruce Olsen, Bručko, to určitě víte, který sloužil mezi Motilony. Tak on tam šel jako 19letý mladík, který přijal to boží povolání na misí a tam sloužil mnoho let. Svobodný, bez manželky. Určitě se objevuje v tomto světě ohledně služby Bohu celibát. Jak se dívat vlastně na celibát? Celibát, který je v římskokatolické církvi, myslím, že nevychází z Božího slova, ale jenom nařízením té církve. A sami víte, kolik to nese sebou zla. Kolik to sebou nese to, že ti muži, i když jsou často vydaní sloužit Bohu, tak se dostávají do takových situací, kdy neobstojí. A pak slyšíme o zneužívání chlapců nebo o dětech, které vznikly ze vztahu toho faráře s nějakou ženou. Tak si myslím, že ten celibát, takhle nařízený církví, je absolutní nesmysl a přináší zlé věci. I když apoštol Pavel tak trošku o tom mluvil. A to bych chtěl, abychom se teďka na to podívali. A protože v písmu nacházíme v prvním listě Korinským, v 7. kapitole, právě úsek, kde Pavel tady tyto věci vysvětluje. A já teď nebudu číst všechny verše, některé vynechám, protože se nedotýkají přímo toho tématu. Takže začnu od prvního verše. Pokud jde o to, co jste psali, je pro muže lépe, když žije bez ženy. Abyste se však uvarovali smilstva, ať každý má svou ženu a každá svého muže. Tady v tomto prvním úseku apoštol Pavel vysvětluje, je pro muže lépe, aby žil bez ženy. Ale hrozí tady právě to smilstvo a proto, ať má každý muž svou ženu, a každá žena svého muže. Dál pokračuje. To ovšem říkám jako ústupek, ne jako příkaz. Přál bych si totiž, aby všichni lidé byli jako já. Ale každý má od Boha svůj vlastní dar, jeden tak, druhý jinak. Tady se dotýká toho, že je boží dar žít v manželství a je boží dar být sám, single, to znamená nežít v manželství. Před Bohem. Rozumíte? Je to dar. A je důležité, aby každý člověk zkoumal, jaký dar má. Protože společnost i my často tlačíme na to, aby se lidé brali, aby se ženili a dávali. Protože to považujeme za to nejlepší. Ale apoštol Pavel tady říká něco jiného. On říká, že to není nejlepší. Ale že může mít každý svůj dar. Takže někdo má dar toho být sám, aniž by se nad tím trápil. Já se přiznám, já ten dar nemám. Já jsem vyrůstal ve šťastné rodině, moji rodiče byli skvělí a já jsem od nich převzal právě ten vzor i tu touhu mít takové manželství, mít takovou rodinu. A už v tom dospívání jsem to tak nějak, ta touha ve mně se nastartovala. Samozřejmě bez Boha jsem prožíval různé zklamání a pak, když jsem uvěřil,
jsem prožíval další zklamání, než jsem pochopil, že Bůh má pro každého z nás svoji cestu a my musíme předpojem hledat, jak to je. A teď jsem šťastně ženatý. Doufám, že i moje manželka je šťastně vdaná. To se jí zeptáme. Dobrá. Takže uvědomme si jednu věc, že je to dar. A my pokud budeme vyvíjet tlak na lidi, kteří mají dar zůstat sami, aby se oženili a vdali, tak jim můžeme ublížit. Dále, svobodným a vdovám pravím, že je pro ně lépe, když zůstanou tak jako já. Je-li jim zatěžko žít zdrženlivě, ať vstoupí v manželství, nebo je lepší žít v manželství, než se trápit. Takže tady je zase to, co říká svobodným a vdovám. Říká, že je lepší, když zůstanou tak, jak jsou, ale pokud je jim to zatěžko, ať radši vstoupí v manželství. Protože je lepší žít v manželství, než se trápit. Taky důležité vědět. O vdovách píše Pavel i na jiném místě, ale o tom teď nechci mluvit, že tam vysvětluje další věci, které dokonce tam nabádá, aby mladé vdovy se znovu vdali a tak dál. Ale zase to má své pravidla. Tady zrovna vyjadřuje jednu věc, že je lépe pro ně, když zůstanou, jakoby sami, pokud to jim ale nespůsobuje trápení. Co se týká neprovdaných, nemám žádný rozkaz páně, ale dávám jí radu jako ten, kdo je pro milosrdenství páně hoden důvěry. Domnívám se, že vzhledem k tomu, co má přijít, je pro člověka nejlepší zůstat tak, jak je. Máš ženu? Nechtěj se s ní rozejít. Jsi bez ženy? Žádnou nehledej. Ale i když se oženíš, nehřešíš a vdáli se dívka nezřeší. Dolehne však na ně tíseň tohoto času, toho vás chci ušetřit. Chci říct si, bratři, toto, lhůta je krátká. Toto je zajímavé místo, protože apoštol Pavel tady říká jednu důležitou věc. A říká to jako tu radu, že je důležité zůstat tak, jak jsme. Lhůta je krátká. My žijeme v poslední době více než kdo jiný před námi. A proto je důležité, abychom toto chápali. Pokud se lidé spolu vezmou, musí počítat s tím, že na ně dolehne tíseň tohoto času. Více než na toho, kdo zůstane svobodný. Já bych však chtěl, abyste neměli starosti. Svobodný se stará o věci páně, jak by se líbil Bohu. Ale ženatý se stará o světské věci, jak by se zalíbil ženě a je rozpolcen. Žena bez manžela nebo svobodná dívka se stará o věci páně, aby byla svatá tělem i duchem. Provdaná se stará o světské věci, jak by se zalíbila muži. To vám říkám, abych vám pomohl, ne abych vás uvedl do nesnází, ale abyste žili důstojně a věrně lnuli k pánu bez rozptilování. A tady je řečena taky důležitá věc. My, kteří jsme v manželství, tak my máme své povinnosti vůči tomu partnerovi. A my musíme ty věci ladit se svým partnerem, no partnerkou. Kdežto svobodný nemusí. Svobodný se může vydat do těch božích věcí skutečně naplno. A to je důležité. A teď to neznamená, že manželé a manželky teď se budou věnovat své rodině a nebudou sloužit Bohu. To vůbec ne. Ale jsou v té službě omezení. Jsou v té službě omezení, protože mají zodpovědnost za svoji ženu, ti muži, za své děti, za svou rodinu. Myslím si, že mnozí z nás to prožili, protože já jsem uvěřil a byl jsem svobodný a rozhodoval jsem o tom, kam půjdu, kdy půjdu, jak budu sloužit sám. Jen před Bohem a sám. Dneska už to tak není. Nebo tehdy, když jsem se oženil, protože jsem měl manželku a musel jsem s ní spolu tohleto sdílet a hledat to řešení. Takže toto je důležité, abychom na to mysleli. Ale Pavel tady jasně říká, že to neříká proto, aby vás uvedl do nesnází.
ale abyste žili důstojně a věrně volit Pánu bez rozptylování. Ať už se dáte, oženíte, nebo zůstanete sami single, tak je důležité žít tak, abyste byli, žili důstojně a věrně lnuli k Pánu bez rozptylování. Protože jaký je cíl lidského života? Jaký máš cíl? Bratře, sestro. Přivést lidi k Bohu. Než umřete. Než umříš. Dobře. A jak to víš? No, z Bible. Vyskávejte mi učení. Dobře. Já to zobecním. Protože ne každý bude v té službě stát jako misionář. A ten nemyslí misionář, že odjíždí do cizí země, jako třeba ten Bruce Olson. Ale každý z nás má před Bohem své povolání. Bůh si nás k něčemu povolal. A v tom máme stát a v tom se mu máme líbit. A my máme jít na té cestě za ním. Máme se prostě líbit Bohu a naplnit poslání, které má konkrétně pro můj život. Rozumíte? Nebudeme všichni misionáři. Mnozí mají jiné povolání. Takže někdo má povolání budovat církev. A to není o tom, že jde a káže lidem evangelium. Ale to je to, že buduje církev, že buduje bratry a sestry, aby rostly ve víře. Aby se z nich stali třeba misionáři a šli a kázali evangelium. Ale v každém případě musíme my svým životem svědčit o Kristu. A teďka se běžím závěru. A ten závěr je, směřujeme k cíli života. Pavel to vyjádřil v listě Filipským v 3. kapitole. A já jsem to tam schválně dal celý ten text, abyste to mohli sledovat. Ale cokoliv mi bylo ziskem, to jsem pro Krista odepsal jako ztrátu. A vůbec všecko pokládám za ztrátu. Neboť to, že jsem poznal Ježíše, svého pána, je mi nade všecko. Pro něho jsem všecko ostatní odepsal a pokládám to za nic. Abych získal Krista a nalezen byl v něm, nikoli z vlastní spravedlnosti, která je z zákona, ale z tou, která je z víry v Krista. Spravedlnosti z Boha, založenou na víře. Abych poznal jej a moc jeho zkříšení i účast na jeho utrpení. Beru na sebe podobu jeho smrti. Abych tak dosáhl zmrtvý vstání. Nemyslím, že bych již byl u cíle, anebo již dosáhl dokonalosti. Běžím však, abych se jí zmocnil, protože mne se zmocnil Kristus Ježíš. A možná Pavel tady vyjadřuje, že všechno pokládá za ztrátu, protože on poznal Krista. To všechno, co pokládá za ztrátu, to se týká i toho manželství. Protože i to pro něj byla ztráta. Proto na jiném místě říká, kdo má ženu, jako by neměl. Jo? Kdo nemá, jako by měl. Prostě není to důležité, v jakém postavení jsi, ale je důležité, aby si běžel k cíli, aby si běžel k dokonalosti v Ježíši Kristu. A ta dokonalost je vyjádřena tím, co apoštol Pavel říká. Nežiju už já, ale žije ve mně Kristus. On běžel té dokonalosti tak, že neupřednostňoval svoje touhy, svoje myšlenky, svoji vůli, ale hledal Boží vůli ve svém životě. A to je to, když on říká, nemyslím, že bych byl již u cíle, anebo již dosáhl dokonalosti, běžím však, abych se jí zmocnil. To je dokonalosti. To znamená, že on ve svém životě žil tak, aby byl dokonalý. A to je můj závěr. Ať máš dar být v manželství, nebo máš dar být single, čas je blízko. Jo, lhůta je krátká, jak píše Pavel. Je důležité, abychom běželi. Nejenom šli k tomu cíli, ale abychom běželi k cíli ze své síly. A to obnáší, tak jak on tady píše, že všechno pokládá za ztrátu. A taky tady mluví o tom, že bere na sebe, v 10. verši, beru na sebe podobu jeho smrti. Umírání sám sobě, to je to důležité. To je to, co nás dokonaluje a přivádí blíž k tomu, k té podobě Ježíše Krista, kdy budeme umírat sami sobě.
tak jak to on prokázal, když řekl, nemá vůle, Otče, ale tvá se stane. A to by mělo být i na nás. Ne, Pane, moje vůle, ale tvoje se stane v mém životě. Ať tě můžu oslavit a velebit, ať už jsem v manželství, nebo jsem sám. Mám k tomu ten dár a chci v něm jít. Zakončím modlitbu. Otče náš v nebesích, já ti děkuji ve jménu Ježíše Krista za to, že jsi nás zachránil, že jsi nás vytrhl z tohoto světa, Pane, který sežene do záhuby. Děkuji za to, že jsi nás obmyl a postavil a posvětil, Pane, a my můžeme jít po tvých cestách. Já ti děkuji za to, že jsi nás povolal, Pane, k sobě. Povolal jsi nás do církve a dal si každému z nás svůj dár. Pane můj, dár být v manželství, ale také dár být sám. Ale sloužit ti, Pane, naplno. A také nás v tom, Pane, veď, abychom v této době, která se nachyluje ke konci, obstáli, Pane můj, ve všech těch věcech a situacích. Abychom mohli budovat své životy a běžet k té dokonalosti v Kristu. Abychom, Pane, mohli také mnohé přivést k tobě, ať už příkladem svého života, nebo svědectvím o tobě. Ať, Pane, tobě vzejde sláva z našeho života. Ty jsi naším pánem a králem. Amen. Amen. Ať vám požehnám.